Dobrý den, vítám vás v kurzu, kde si společně ušijeme hračku pro nejmenší. Bude to takovýto zajíček na kroužku. Nejprve si zhotovíme střih, dále si ukážeme polohu střihu na látku a poté si zajíčka ušijeme. Budeme k tomu potřebovat kroužek, buď plastový nebo dřevěný. Já mám raději tyto plastové, protože se dají umýt a jsou vhodné pro děti a jsou přímo z hračky, která je určená dětem. Jsou to takové ty kroužky, jak se spojují dohromady. Můžete je potom dát na kočárek, přidělat na postýlku. Pokud budete mít dřevěný kroužek, tak by měl být ošetřen nějakým lakem, který je vhodný pro děti. Většinou je to lak na dětský nábytek. Dále budeme potřebovat papír, tužku, pravítko s rýskou, trojúhelník, křivítko, špendlíky, jehlu, křídu, krejčovský metr, nůžky, samozřejmě šicí stroj a látku. Může to být zbytky, různě barevné, může to být plátno, může to být tričkovina, pletenina. Já jsem si tady nachystala pleteninu, takovou tenčí, a budu šít takovouto barevnou kombinaci. Nejprve si zhotovíme střih. Budeme k tomu potřebovat A4 papír, trojúhelník s rýskou, tužku, popřípadě křivítko, ale není nutnosti, a nůžky na vystřížení. Nejprve si narýsujeme takovou další přímku, někdy prostě doprostřed, zhruba. Takže narýsujeme si přímku a na ní přiložíme trojúhelník s rýskou, přiložíme tu rýsku a uděláme si pravý úhel. Nyní si od tohoto bodu na té přímce naměříme 14 cm. Dáme jenom bod a od tohoto bodu si naměříme na přímku 3 cm. Takže odsud sem po přímce 3 cm. A uděláme zase pravý úhel tím, že přiložíme tu rýsku na tu přímku. Tak a uděláme si přímku. Takže na té krajové přímce si naměříme na každou stranu 1 cm. Takže od tohoto bodu nahoru 1 cm a od tohoto bodu dolů také 1 cm. To samé uděláme na této přímce. 1 cm nahoru a 1 cm dolů. Spojíme. Tento rozměr od tohoto bodu k tomuto bodu si rozdělíme na polovic. Přeměříme, mělo by to vyjít 11 cm, protože celkově jsme měli 14, tady jsme udělali 3 cm, takže jsme se i přesvědčili, že to je 11 cm. Rozdělíme to na poloviny, což je 5,5. Děláme si bod. A zase přiložíme trojúhelník s rýskou, přiložíme tu rýsku a uděláme pravý úhel. Na této přímce si naměříme na každou stranu 2 cm. Takže od tohoto bodu nahoru 2 cm, od tohoto bodu dolů také 2 cm. Takže na každou stranu 2. A nyní si vytvarujeme ouško. Buď to vytvarujeme v ruce, takže vlastně tady jedeme rovno a tyto body tak jakoby pospojujeme do tvaru ouška. Nebo si vezmeme křivítko a najdeme si zde nějaký tvar, který nám vlastně krásně se vytvaruje. Takže to je jedna strana.
Samé uděláme na druhou stranu. A vlastně, když tady obtáhneme takhle ten obrys, tak vidíme vlastně to ouško. Toto je střih na ouško. Vezmeme nůžky a po obvodu vystříhneme. Tak máme vystřiženo a máme připravený střih. Nyní si ukážeme polohu střihu na látku. Budeme k tomu potřebovat nějaké zbytky látek. Já mám takovou jemnou pleteninku. Střih, který jsme si vyrobili, špendlíky, křídu a krejčovský metr, po případě pravítko. Takže nejprve si ustřihneme třeba z téhle barvy. Složíme lícem na líc. Látku si urovnáme, přiložíme tento kraj do přehybu a přišpendlíme. Vezmeme křídu a obkreslíme. Odděláme střih a špendlíky přešpendlíme. Pěkně takhle přes tu látku, aby se nám to nepohlo. A kolem dokola si přidáme 1 cm. Takže od té nakreslené čáry přidáme 1 cm. Po celém obvodu jsme přidali ten 1 cm. Ty čárky můžeme pospojovat, aby jsme lépe viděli ten obrys. Po téhle čáře, po tom přidání, vystříhneme. Tak to máme udělaný třeba spodní díl. A nyní to samé uděláme z té druhé látky. Takže složíme zase líc na líc.
přiložíme si k přehybu tady tu kratší stranu a střih přišpendlíme. Vezmeme křídu a obkreslíme střih na látku. Zase přišpendlíme. Střih potom nevyhazujte, ten si můžete schovat třeba pro příště, až budete šít, třeba v jiné barvě. A zase kolem dokola si přidáme 1 cm. Čárky spojíme, aby se nám to lépe stříhalo. A zase vystříhneme. Nyní máme vystřiženo, máme oba dva díly, můžeme rozšpendlit. A tak to máme připravený. Tak to máme připraven spodní a horní díl. Tyto dva díly složíme lícem na líc. Budeme šít po rubu. Takže pěkně srovnáme. A sešpendlíme. Můžete klidně i sestahovat, pokud si netroufáte. Ale takhle si myslím, že sešpendlení na několika místech bude stačit. Tak, máme sešpendleno a budeme sešívat. Budeme sešívat za ten 1 cm kolem dokola, ale v těchto místech si necháme takovou kousek nedošito, dírku prostě na provlečení. Takže tady si třeba takhle můžeme naznačit, že tady v těch místech budeme mít nedošito, aby jsme mohli celý ty ouška otočit. Tady přisunu šicí stroj. Samozřejmě lepší, když budete šít v barvě materiálu, takže mám tady světle žlutou, takže nějakou světlou barvou. Já teď budu šít trošku jinou barvou, abyste to šití viděli. A začnu teda šít tady od té mezery za ten 1 cm. Kolem dokola až zase k té druhé částce, kterou jsme si naznačili. Takže začnu. Zapošijeme samozřejmě. Když nám někde bude překážet špendlík, můžeme takto zvednout patku a špendlík vytáhnout. Takže takto dojedeme do té špičky
můžeme už třeba rukou opatrně dojet, nazdvihneme patku a otočíme a budeme pokračovat v sešívání dál. Opatrně, aby jsme to nepřijeli, klidně dojedeme ručně do té špičky, se nazdvihneme patku, otočíme. Tak tady už dojíždíme k té značce, dojedeme ke značce a započíjeme. Rozstříhneme nitě. Tady vlastně na té jedné straně jsme museli šít, kde nebyla ta čára, kde nebyl ten přídavek, takže můžete si tam třeba ten centimetr, když to neodhadnete, tak si ho můžete doměřit, vykreslit. Vytáhneme si špendlíky. A sestřihneme švy. Švy sestřihneme tak na půl centimetru. Takže začneme sestřihávat. Můžeme i třeba kousek mít, tak ty 4 mm. Takže kolem dokola to takto pěkně sestřihneme. I přes tu vynechanou díru. A nyní si tady v těch kuletinách takhle můžeme za pár milimetrů nastříhnout, aby se nám to tam pak pěkně, jak se to otočí, lépe vytvarovalo, a sestříhneme rožek. Takže rožek takhle ustříhneme, aby potom, když to vytvarujeme, aby jsme tam neměli, otočíme, aby jsme tam neměli moc látky. Sestříhneme to takhle ze všech stran. Tak a zase tady v té kulatince takhle nastříháme. To samé tady uděláme na druhé straně. Děláme si taky malý nástřihy. Tady zase sestříhneme rožek. Protože jak otočíme, tak bychom tam měli hodně materiálu a ten rožek, ta špička by se nám nevytvarovala pěkně. Pozor, abyste to neustřihli zase moc, aby se nám to potom nezačalo párat. Kdyby náhodou, tak musíte znovu zašít. Museli byste to pak o kousíček zmenšit. Tak. Takže nyní máme nachystáno, nastřiháno, sestřiháno. Tak najdeme si tady to vynechané šití a otočíme. Tak můžeme si pomoct třeba tužkou. Tak
pěkně se nám to otočí. To samé uděláme i na druhé straně. Nedělejte to špičkou tužky, dělejte to tou druhou stranou, protože špičkou tužky by se vám mohlo stát, že to prorazíte, uděláte si tam díru a ještě pomalujete. Tak zase si tady trošku pomůžu tužkou. Tak, rožky si pěkně vymnu. Kolem dokola ty švy si pěkně vymnu. Ten druhý rožek takhle vypneme. Tak to máme nachystáno. A nyní musíme zašít ten otvor, který nám tady vznikl. Ten budeme zašívat v ruce, ručním stehem. Takže za pošití budeme potřebovat jehlu a niť. Tak. Tady si takhle pěkně píchneme ze spodu, aby jsme si tam skovali ten uzlík pod to. Takže uzlík skováme pěkně dovnitř a za pošívacím stehem, takže tady píchneme hned naproti a tak za 2 mm vyjedeme a zase píchneme hned naproti na druhou stranu a zase tak 2-3 mm. Zase naproti. Je to zapošívací steh, který tam nebude skoro vidět. Pozor, pícháme jenom do toho převíbu, aby jsme to tady nepropíchli až dozadu. Takže zase přímo naproti toho stehu vyjedeme zatím tak 2 až 3 mm. Stech. Narovnáme. Tady takhle mezi zapošijeme. Že na jednom místě takhle párkrát píchneme. A niť ustříhneme těsně u látky. Máme zapošito. Kdo by chtěl, může třeba ouška si za 2-3 mm prošít kolem dokola. Ale já si nechám takto. Vezmu si kroužek, buď si vezmete dřevěný, nebo může být takovýto plastový. Toto je plastový kroužek přímo pro děti. Jsou to takové ty spojovací kroužky. Třeba na kočárek, jak se dávají, tak můžete klidně použít. Nebo ty dřevěný, ale dřevěný mu pozor, musí být bez nějakého chemického nátěru nebo nátěr pouze, který je vhodný pro děti, protože určitě budou strkat do pusinky. Takže. Takto si složíme. Dáme si pod to kroužek.
ouška takto provlečeme přes ten kroužek tou dírou. Utáhneme a máme pěknou hračku pro děti do ručičky. Z druhé strany máme takto jednobarevné. Fantazii se mezi nekladou, může to být různobarevné. A budu ráda, když mi pošlete fotky svých výtvorů.